To je jako workout, jako cvičení, jakože prostě takhle, jak mi to vyjede do té prdele, tak prostě proti tomu mám tlačit. Když si kupuješ auto, tak jako první věc, co by si měl udělat, je zadat na internetu VINCO a projet si jeho historii. To všechno můžeš udělat na carvertical.cz, ale hodí se to i k tomu, aby si zjistil, jak na tom je tvý současný auto. Nedávno mě kámoš poprosil, ať mrknu na jeho pětku. Už má holka něco za sebou, ale ta historie kilometrů je moc pěkná. To, že za ty roky utržila nějaký šrám, je asi jasný. Nahlášený nehody byly, jak můžete vidět, dvě. Přední nárazník na dvou místech a lehce šlo i něco na zadek. No důležitý bylo hlavně zjistit, jestli bylo auto od výroby v manuálu, nebo to někdo předělal. A podle Vinka jsme zjistili, že k žádnému předělání nedošlo a auto bylo vyrobený s manuální převodovkou. No, i k tomuhle můžete využít CarVertical. A když tam zadáte slovový kód Ukaz Karu, tak máte 20% slevu na jakýkoliv prověření. Čau, zdravíš další díl Ukaz Karu a se mnou je tady můj první host v historii mýho moderování, Matěj Dvořák. Čau, jsem hrozně rád, že jsi mě pozval. No, není za co. Legenda českého YouTube. Děkuji. A taky člověk, který sám sebe pozval do vlastního pořadu. Takže jsi mě jakoby uved a zničil. Ne, mě jsi tě pochoval a pak zničil, tak to bylo jako jo. Vyrovnaný. OK, děkuji. Ty jsi rok zpátky pořídil tohle auto jako rodinu. Je to přesně rok. Je to přesně rok, úplně rok. A my jsme s tím sice jako video udělali, ale ne za super jako pořádný. Takže dneska se na to podíváme. Co to je za auto? Hele, ještě bych chtěl jenom říct, že tady to vlastně vzniklo i na popud komentů, protože my jsme si řekli tenkrát, že to auto není zas tak zajímavý na to, aby o něm byl celý díl, takže ho vememe do mostu, budeme driftovat a u toho se dozvíme pár informací. Lidi psali ale v komentářích, že by to chtěli vědět o tom autě něco víc, protože třeba na to taky koukají, tak proto je tady to video. Tohle je Mercedes-Benz třídy E z roku 2019, označení S213. Pod kapotou má naftový motor, je to označení E400D, takže je to šestiválec 3 litr. Já jsem dost zvažoval, jestli už si vlastně nepořídit jako elektromobil. Ale řekl jsem si, že ještě nenastal ten správný čas, že tomu dám ještě pár let a že si ještě užiju ten spalovací motor vlastně v rodinném autě. Nafta byla asi jasná volba, protože za ten rok jsem najel nějakých 35 tisíc. Plus jako ještě mám, že jo, dodávku, C-čko, motorku, takže vlastně jako ta porce těch kilometrů ročně je vlastně docela velká. A tak mi ta nafta dávala smysl. Dostaneme se tady 100% i ke spotřebě, která vás možná překvapí. A je to prostě ideální volba podle mě. A víkendově jsme na tom jak? 340 koní a 700 Nm krouťáku. To je slušná porcička. Takže právě nejenom, že je to jako rodinný chrochtáček, ale zároveň to i jako jede supově. Jede to dobře, A já vám dneska tady řeknu, proč je to nejlepší auto na světě. Takže... OK, tak dneska nebude znovu napade, protože to už proběhlo v tom minulém videu rok zpátky a bylo to slušný. Bylo mokro, jestli si pamatuju správně, ne? Bylo trošičku mokro, a nebylo moc nasmrkáno, takže to bylo dobrý. Ale trakce tady je jako ale je to třiškola. A bylo to pod 2 vteřiny, že jo, to si pamatuju. 1,97. To je prostě slušný. Launch to nemá, viď? Nemá, ale trápili jsme to přes brzdičku. Okay. Dělali jsme to víckrát a bylo ideální to nafouknout prostě víc. A vím, že v tom videu říkal, že víc už mě to trápí, ale že by se teda, že víc to nafukovat už bylo takový jako trápení a že jsem z toho neměl dobrý pocit. Ale ego vyhrálo, chtěl si prostě pod ty 2, já to chápu, no. Hele, jako tady to, ty vole, prostě pod 2 sekundy. To je za mě úplně super. Označení motoru je 400D, že jo? Vždycky, když přede mnou jede GLSO někde a má to vzadu napsaný, tak si vzpomenu na tebe, říkám si, to GLSO je hrozně moc těžší a větší. To tady prostě musí strašně dobře fungovat v tom autě. Ale zároveň, jak jsi říkal, dostaneme se ke spotřebě. Jak jsi se spotřebou? Právě spotřeba je humorná, já jsem ji párkrát dával na Instagram. Teď jsem na to koukal,
že za posledních 10 000 km je tam 6,8. To je slušný. A ještě to jezdí hodně, ty krátké trasy, poslední dobou s tím fakt jezdí žena, ale ne 10 000 km, to zase jako, to nebudu tvrdit, ale já když jako jedu, tak si na to klidně taky šlápnu, a nebo jedu do centra, kdy prostě nechceš jet tím ceckem, že jo, nebo něco, chceš mít to pohodlí, pouštět si podcasty a tohleto, takže vlastně jsem často v koloně a tak dále. S tím autem se dá jet za 5,5 litru. Když máš volno, tak prostě jedeš za 5,5 litru, to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, no, na takhle velký objem motoru a zároveň i výkon. Hmm. A když samozřejmě vemu tu druhou stránku věci, protože ty velký motory mají ten rozptyl jako větší, tak když na to jako fakt šlápneš, jedeš jako prase po dálnici někam, tak jako se na těch 9 asi jako vyšplháš, ale musíš fakt šplhat jako. To je ale fakt dobrý. Když jsi rok zpátky hledal rodinný auto, šel jsi po Ečku nebo ti to bylo jedno? Bylo mi to vlastně jedno, tenkrát jsme dělali, že jsme to dali na YouTube. Jo, aby lidi vlastně pomáhali s výběrem. Yes, bylo tam Volvo V90, byla tam S5 Audina, ale to už byl vlastně úplně ten předvýběr toho, co měli právě v GKRu. Ještě tam bylo GLSO. Mm-hmm. Jo, tomu se dostanu. Takže mokrej sen. No, takže právě jako chtěl jsem samozřejmě kombíka. Nechtěl jsem moc SUVčko, ale přece jenom jako GLSO, jak jsme se bavili třeba i o Hellcatu a tak dále, já měl prostě ten mokrej sen toho GLSa furt, jako jo, prostě pasácký obrovský SUVčko, bavíme se o druhé generaci X166, který vlastně se mi líbí nejvíc, to nový už je moc kulatý, to starý je moc starý a ty víš, že jsem tě nějaký jako posílal a mě tam zklamal ten infotainment, který je prostě toho ten vošklivý prostě samostatný displej veprostřed, který se mi za stolik nelíbil. Navíc to bylo vojetější auto, starší auto a za stejnou cenu jako tohle. Tady zvítězil mozek, jo. A ne to srdíčko zrovna. Já si pamatuju, jak si mi posílal, hele, tady to GLSO, strašně se mi líbí. Já jsem měl úplně rozepsanou zprávu. Ty vole, teď to má hrozně najeto vevnitř, je to, jako já to řeknu nahlas, hnusný. Mm. To vlastně Mercedesy umějí zestárnout, protože ta nová generace je hrozně hezká vevnitř a to GLSO už bylo za mě mega starý. A pak jsem to smahal, říkám, ne, já se rozhodne, on je to jeho auto, ale jsem jako rád z ní, jako blbě, že si vybral to, že mi to dává i větší smysl. Tohle vlastně v tom výčtu, tam ani nemělo fotky, byly tam jenom vlastně fotky z internetu. A jsem si říkal, hele, jako líbí se mi to, všechno je super, je to vlastně docela nový, má to málo najeto, je to za dobrou cenu, jako relativně s tím GLSem a tak dále. A vlastně všechno vyhrávalo, že jo? Úplně, když jsem si říkal pro a proti, tak vždycky vyhrálo Ečko. Jo. Ale to GLSO furt tam byl prostě. Já tomu rozumím, no. Furt se srdíčko chtělo do toho GLSO. Jako od té doby, co s tím vlastně přijel Egáč, ty vole, což už je asi hodně 5 dlouho. Let nebo 6. To víc. To je pro mě začátek jako našeho plejtvákování. No. To je tak prostě 16, jsem 17. si řekl, to je bomba, to auto je skvělý a pořád na ně čumím, když to kolem mě jezdí, tak se mi to prostě líbí. Musí to mít AMG paket, což má tohle taky teda, což z toho dělá jako o dost hezčí auto, si myslím, a je to dobrý, no. Jako. A kombík byla podmínka, nebo ti kombík to bylo, byla no? Úplně jasná volba, to 100% musel být kombík, byl tam ten sportback, který má dobrý kufr, ale ve finále jsem stejně chtěl kombíka, protože mám to i na vození bubnů, na to, aby se tam prostě vešlo spousta věcí na tu dovolenou. Mm-hmm. Hrozná věc je s rodinou, všichni to určitě znají, jak velký máš auto, tolik si vemeš věcí a i to se samozřejmě jako děje tady. No, ale to auto je dost veliký zvenku, ale musím si rejpnout, že mi přijde, že vevnitř není zas tak veliký. Jo? Já chápu, že já mám 2 metry a vnímám to jinak, ale nepřijde ti, že to auto je vevnitř jako menší, než jak je veliký zvenku? Na sedadle řidiče mi to tolik nepřijde, ale když seš na sedadle spolujezdce a máš za sebou tu autosedačku s tou nohou prostě. Jasně. A teď se chceš jako opřít dozadu, víš, jak trošku se jako teda odtáhnout dozadu a chceš, aby on ještě mohl plácat nožičkama, tak jako zjistíš, že nemáš zase tak moc prostoru. Mm-hmm. A ty bys měl velký problém na sedadle spolujezdce, když by za tebou byla ta sedačka. Okay. Takže v tomhle tom teda jako musím uznat, že nic moc. No. To místo na zadních sedačkách se jako se Superbem a dalšími věcmi nedá srovnat. Jako. Dostal bych se k interiéru. Máš světlý interiér. Není úplně bílej, takový krémovo-béžovo něco. Mm-hmm. Dobrý, špatný, líbilo se ti to? Chtěl jsi to? Já jsem schválně nechal to auto normálně zaprasený vevnitř, jo. Zvenku jsem to umyl, ale vnitřek jsem nechal tak, jak je, jo. Takže se tam pak můžeme jako podívat, že prostě sedačka spolujezdce je třeba trošku okopaná nebo něco takového, ale všechno je to kůže, takže vemeš prostě nějaký přípravek. Všechno to úplně v pohodě smeš.
dostal jsem právě hate. Bílej interiér pro rodinný auto, tak to je opravdu volba úplnýho... Joudy. No, tak ne, je to úplně v pořádku. Pohodě. Je to naprosto v pohodě, vozím v tom psa i dítě a jako interiér podle mě jako neutrpěl. A když jsi zabrouzdal do toho interiéru, tak tohle je prostě pro mě ta věc, proč se do toho auta těším jako normálně. Mm-hmm. Protože celý ten interiér a to pohodlí, který prostě poskytuje Mercedes, je za mě prostě jinde než u ostatních aut. Rozumím, jakože úplně, ale ve všech. Já tady to, už jsem říkal, beru jako na cestu, kdy vím třeba, že budu v koloně nebo něco takovýhle, protože má to všechny možné funkce od masáží, že jo, vyhřívání a tak dále. Já si to všechno prostě zapínám a hrozně si to jako užívám v tom trávit ten čas. A i jsme nedávno v jednom podcastu říkali, že někdy prostě třeba jedeš domů a víš, že tě tam čeká jako dost práce s dítětem a tak dále, že chceš jako ještě chvíli zůstat v tom autě, tak já třeba úplně jako miluji ještě si tam prostě tak jako rozvalit, zapnout si ty masáže, ty mi třeba pošleš díl na zkontrolování, já si ho tam prostě dám na ten mobil a je mi tam tak hrozně dobře prostě, jo, v tom autě je hrozně dobře. A dá se říct, že je to v plný palbě? Já si myslím, že Mercedes se jako prakticky jako nedá nazvat v plný palbě. Ten konfigurátor je tak extrémně komplikovaný, že tam asi možná ani všechno dát nejde. Hmm. Ty jsi to nekonfiguroval, ale přijde mi, že to je jako v dobrý výbavě. Je to jako hodně plný, ale tady to už se vlastně jako říct nedá, že jo? Přesně u těch Němců, stejně jako u Báva, u Audi a tak dále. Tady je třeba věc, kterou já naprosto vůbec nechápu, jo. Má to nezávislý topení, má to vyhřívání sedaček, nemá to vyhřívaný volant. To nemá vyhřívaný volant? Nemá to vyhřívaný volant a nemá to vyhřívaný zrcátka. Což naprosto vůbec nechápu. Nedávno jsem takhle jako mluvil s jedním týpkem od auta, ten mi říká, hele, zkus zapnout rozmrazování zadního okna, že to často bývá jako spojený. Není. A já ti teďka dám schválně jednu otázku, já tobě a vám taky. To je nemoc povolání, prostě musíš moderovat, i když jsi hostem. Hele, řekni mi jako pár věcí, dejme tomu třeba pět, co chceš od rodinného auta. Já začnu jinak, než by zaplně začal ty. Je cena pro mě, nebo náklady celkově na to auto. Protože to pro mě, vím, jak se moje žena k autu chová, jak se mý dítě k autu chová, a kdybych měl drahý auto, tak by mi to prostě bylo líto. To je jedna věc, ať už to pořizovačka, nebo celkově ty náklady. Druhá věc, potřeba bych vyhřívání volantu, vyhřívání sedačky. Bez toho bych se prostě žít nemohl. A automat na 100%. A spíš menší auto než větší, protože s tím jezdí žena a ta jako není úplně kámý s řízením, takže menší auto. Tak já bych řekl právě, že je to i ta velikost připravovaného nákladu. OK. Bezpečnost, spotřeba, za mě jakoby opravdu, ale zároveň jako na úkor zábavy nebo něco takového. Prostě to rodinné auto prostě. Je to to, co má jezdit ty dálky na tu dovču a tak dále. A ta poslední věc je taky ta, že ty jsi to trošku zmínil pro tvoji ženu, že je vlastně to auto taky to. Jo. Já jsem chtěl, aby to bylo v automatu, to byla prostě podmínka mý ženy. Bezpečnost si myslím, jakože je jasná. Pak je tam ta spotřeba, o které už jsme se bavili. Takže vlastně tím chci říct, že tady to je naprosto geniální rodinný auto, ale je tam jeden mínus. A ty vole, hrozně mě baví, že jsi to řekl na úplném začátku. Je tam jeden mínus, který jsem řekl na začátku? No, to je cena servisu a celkově jako cena auta. No, vlastně Mercedes. A to není... jako jsem Mercedes nikdy nevlastnil, ale předpokládám, že máš nějakým způsobem odstupňovaný třídy a Ečko asi nebude v té nejnižší třídě, že jo, na ceně na servisu, takže... Není a já jsem si vlastně připravil jeden příklad takovej, protože jsem byl vlastně na servisu B, což je olej, filtry a brzdovka, myslím. A samozřejmě v autorizovaném servisu, protože to auto bylo ještě v záruce a vycházelo to na asi 18,5 tisíce. Dost peněz. Jo. Kdybych se dohodl nějakým způsobem a koupil bych si svůj olej a klidně opravdu ten Mercedesí, měli ho jako strašně předražený, úplně jako nesmyslně, to byl snad 18-násobek, jako. Takže chtěl třeba 6 tisíc korun za olej, což je prostě naprostá blbost, tak bych se dostal prostě níž. Ale musí člověk počítat s tím, že ta cena toho servisu jako jo, je trochu vyšší, ale podle mě se neliší od Audi, BMW a tak dále, tohle už bude prostě jako všechno stejný. No. Nemusí říkat cenu, ale co pojištění? Je drahý? Je levný? Jak se to veme?
My jsme taky potkali výborného týpka, co se týká pojistek, který nám vlastně začal pojišťovat auta a dokázal ty ceny srazit a všichni víme, jako jak to pojišťovny mají, jo. Najednou ti dají nějakou částku a hele, ono se to dá srazit, ono se dá srazit o půlku třeba, jako jo, slevy, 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 slevy a slevy ze slevy. Takže těžko říct, ale já si myslím, že jako Mercedes do toho nevstupuje, že do toho vstupuje pořizovací cena toho auta a nepřišlo mi to nějak hrozný. Na C63 platím podle mě dvojnásob. Nebo jsem aspoň platil, než jsme potkali Petra. To hodně lidi chtěli vědět, jako jaký to je po tom roce a tak. Tak je tady vzduchový podvozek, což je prostě nejlepší věc na světě. To je prostě bomba, to dělá to auto. To je prostě nejlepší, jako fakt to miluju. Mm-hmm. Ale samozřejmě před tady tím natáčením jsem koukal, jako co stojí měch třeba, tak jsem ho našel mezi 10-13 tisícema, máš tam 4 prostě, takže myslím si, že když se ti vytere jeden, tak stejně musíš měnit 2, tak jsem si úplně jistý, ale prostě třeba tohle je ta asi jako si myslím jedna z těch nejdražších položek, která by se ti tady mohla jako běžným opotřebením prostě. Přesně tak, navíc k tomu kompresor a takovýhle věci. Jasně. To auto se dá zvedat, což je skvělý třeba. To je super. Protože když najíždím domů, tak tam takový obrubníček, bojím se, protože je to dlouhý, tak aby se to prostě na bříčku jako nechytlo, tak to vždycky zvednu. A nebo když jedeš přesně do nějakých jako hnusných cest nahoře a tak dále, zvedneš to a do nějakých, myslím, že snad 70 km za hodinu je to zvednutý. Někdo mi tam psal ještě, že jedinou chybu, co to má, že to není all terrain, tak já jsem mu napsal, hele, má to vzduchový podvozek, který se dá zvedat, takže teoreticky je a nepotřebuješ to mít nějak jako oplastovaný nebo něco. To se mi nelíbí, takže není potřeba. Ono to není tvoje první Ečko. Ty jsi předtím měl ne předchozí, ale předpředchozí generaci. Yes. A tam jsi s tím Michala právě měl problém. Takže už víš, že to umí trochu potrápit peněženku. Přesně tak. A tenkrát, když jsem to kupoval, tak mi kámoš ještě psal, jako nekupuj to v Avantgarde, protože to má přesně vzduchový podvozek a to tě může potrápit, protože to bylo ještě mnohem starší auto, že jo, s velkým nájezdem. U toho nového bych se toho asi jako tolik nebál. Jenomže to jsem ani já, ani on nevěděl, že kombík prostě vzduchový podvozek má vzadu vždycky. A jo, ty měchy se začaly vypouštět, takže když to auto třeba týden stálo, tak se prostě spustilo, ale vždycky se zase nafouklo a jezdilo. Takže jako kámoš mi tam říkal, že možná bude potřeba vyměnit ty měchy, ale mě to jako fungovalo a pak jsem to prodal jako i s tady tou vadou, která nebyla skrytá, to prostě bylo jako jasně daný. Takže vždycky se nafouk, ale nějak se upouštěl. No. Teď nás čekají dva příční Prahy. Yes. A ukážem si názornou ukázku toho, jak je to extrémně pohodlný. A tyhle ty dva jsou zrovna konkrétně fakt velký, tyhle ty příční Prahy. To auto nejenom jako, že to hezky přejede, ale ono se i jako zhoupne. Jo, prostě dostaneš úplně, z tohle jsou hrozný věci, co tady přejíždíme. No máš pravdu, že ten zadek je skvělý. Ten předek je takový, bych řekl, není to velký rozdíl, ale ten zadek, jak se houpne. Já mám u baráku dva docela vysoký zpomalováky takhle. A jak si furt ty auta, to je tam půjčený, tak vždycky poznám na zadní nápravě, jak to auto poskočí. Předek je docela v pohodě, ale zadek vždycky Když si sedneš do Zoeiny tvojí a jedeš na zadních sedačkách, tak tam dostáváš takovou bídu. A nikdy mi to nepřišlo, když jsem jel vepředu, ale vzadu říkal. Přesně tak. Tak tady je to naprosto top. Jak jsem říkal, že je pro mě to rodinné auto jako na ty úspory a tohle z toho, tak tohle se ve mě trošku jako přece jenom to pohodlíčko je prostě skvělý. K tomu pohodlí ale dost přispívají i ty sedačky, protože jsou super pohodlný a to bych jako očekával. Mají tady takovou tu opěrku. Takový ten polštářek. Já tomu říkám operka bohatých lidí, protože když to auto má, tak většinou ví, že to není úplně jako obyčejný auto. Jo. A zároveň jsou dost úzký ty sedačky. Dej se jim dofukovat bočnice a jak je to ten AMG paket, tak si myslím teda, že je to tím, nejsem si teďka úplně jistý, tak ta sedačka je až jako brutálně sportovní, ona tak jako nevypadá, ale já se v ní sotvahnu a mám ty bočnice zhruba na půlku nafouknutý, jo. Takže já tady mám teda dvě paměti sedačky. Jedna je taková jako sportovnější, prostě nafouknutá a tak dále. A tu vlastně teďka mám. A druhá je taková jako víc ležérní, když jedeš nějakou delší vzdálenost po dálnici, kde prostě zase nepotřebuješ být na tom volantu nějak úplně. Jasně. Ale i tak ty bočnice jako cítíš. Naštěstí, chci říct opravdu naštěstí, protože tohle je prostě dálniční expres, to nemáš na bocích. Takže když třeba dlouho sedím v C-čku,
tak už pak mě trošku možná i tlačí jako lehce boky, protože je to tam takový jako nepohodlný. Tady to není, tady tě drží jenom tohle a je to fakt super. Když tak si můžeš i zapnout, ty to máš ve finále zapnutý, teď to ucítíš, že jo? Jo, to jsem ti právě chtěl trošku jako pofakovat, mě to nebaví. Mě to nebaví, je to, jak bys to popsal, automatický dofukování bočnice, když zatočíš. Přesně tak. A mně je to nepříjemný, je to fakt nepříjemný. Jo, já to mám tady vypnutý. Niky to příjemný je, tak si to tady nechal zapnutý a já to vypínám, no. Máš tady různý druhy masáží, nebo je to prostě jenom jedna, tak pojď mi. Je tady spousta druhů masáží právě a je to zábavný, ano, není dotykový displej, k tomu se 100% dostane. Ano, to byla moje další otázka. Dáš si sedadla, sedadlo řidiče, sedadlo spolujezdce, že jo, tady máš dynamický sedadlo se to jmenuje, to, co si popsal. Pak tady máš 17 asi nastavení bedenní opěrky, všechno mám na nulu, protože nemám rád, když mě něco tlačí prostě dozad. Bočnice, jasný, jako kterým asi to, který si nafukuješ, vyfukuješ. Promiň, teď mi tady skočilo do toho rozložení vyhřívání, ty přesně tak. Vyhřívat jenom nějakou část. Jenom zadek třeba, nebo jenom ramena, nebo něco takového a resetovat. Ale teda, když jsi chtěl ty masáže, tak tady to máš, můžeš to číst a já si to tady dám kruháč. Hot relaxing zad, hot relaxing ramen, activation, masáž, classic masáž, vlnová masáž. To je vtipně, něco je v angličtině, něco je v češtině. Mobilizační masáž. Přiložím mobilizační. A pak je active workout opěrka a active workout sedák. Zatlačte hýžděmi proti bodu v sedáku. To je jako workout, jako cvičení, jakože prostě takhle, jak mi to vyjede do tý... tak prostě proti tomu mám tlačit. A já ti povím jednu věc, že úplně nejvíc miluju právě ty masáže toho sedáku. Protože je to divný, ale jako když dlouho jedeš, tak tě vlastně spíš bolí prdele než záda. No jasně. A tak si jako to trošku si pomačkáš prostě, no. Takhle udělal ještě, okej. Okay. Takže si trošku pomačkáš zadnici a je to za mě prostě jako strašně příjemný. A hodně lidí mi řekne, masáže to použiješ jednou a už to nepoužiješ. Já to fakt používám. Často. Když tady jako jsem akorát nastavoval tu masáž, tak bych se chtěl dostat k tomu, že to není dotykový displej. Yes. A když jsem to v tom videu řekl, jak jsme driftovali v Mostě, tak jsem od pár lidí dostal, že prostě nejsem petrolhead a já nevím co, že jsem idiot, že to chci mít omaštěný a tak dále. Za prvý ten displej vypadá tak, že na něj každý hmátne, protože ano. Jsou teďka lidi zvyklí, že je to dotykový, takže zamaštěný vlastně je. A i já se občas přistihnu, že si tady do něčeho ťuknu po roce. Po roce pořád, no. Jo, protože všechno ostatně dotykový je taky těžký. A já jenom chci říct, že třeba ani jako tolik nefakuju to ovládání, které je buď to tímhle tlačítkem, nebo tady prostě palcem. Ono to jako na to meníčko Mercedesu dává docela smysl, ale... Přesně to chci říct. Když tam píchnete CarPlay a teď já nevím, na Waze chceš jenom označit, že je tam nehoda, nebo něco takového, anebo si chceš vrátit 15 vteřin zpátky podcast, nebo něco takového, tak tady jedeš, sorry, ale to mi trvá 100x delší dobu, musím se na to mega soustředit a když bych jenom tady ťuknul, tak je to 100x bezpečnější, jednodušší a všechno. Jo. Takže ano, je to prostě blbost, jako to už teďka v době, kdy se všichni dotýkáme telefonu, tak se na ty vole nemá smysl to fakovat, ne? No, CarPlay je i jako designovaný na to, aby se ovládal dotykem. A mě to upřímně překvapilo, když se to auto kupoval, nebo byli jsme se na něj podívat, tak jsem to otevřel, říkám, wow, to je krásný, nějaký velký displej, tak to je super, že jo? A automaticky jsem jako na to takhle sáhnul, protože si o to prostě říká a jsem i překvapený, to 2019 říkal, že to není dotykový, nevíš, kdy přišli s dotykáčem. To je podle mě to poslední rok, nebo něco takového, jako to prostě je to až jako fail, stejně tak si myslím, že tohle auto už by mělo mít bezdrátový CarPlay a to tu pořád není, takže pořád tady prostě máš kabílek mezi loketní opěrkou a to je fakt zvláštní. A je tohle z toho jediný negativum toho auta, na co jsi přišel, nebo je to i toho víc? Přece jenom to máš rok, nechci, jako, aby to pak vyznalo, že to jako fakuješ, ale přece jenom rok v autě je něco jiného, než to máš na týden. Tady nezávislý topení, který prostě naprosto zbožňuju, ale nemá ovladač. Jo, můžeš si ho tady nastavit, aby ti začal třeba zítra v 8 ráno a tak dále, než by ses tady proklikal tím tlačítkem. To se na to radši v***eru. Aplikaci nemáte, pane? Ale máš aplikaci Mercedes Me, kde si přihlásíš to auto, klasicky se podíváš, jestli je zamčený nebo odemčený a tak dále. A můžeš si zaplatit za ovladač. To přišlo natolik urážející, že jsem to neudělal. Je to subscription model, nebo to je jako jednou zaplatíš a máš to?
Myslím si, že je to na rok. No. To je future, no. A, to nás čeká. To a vlastně. Je to vlastně, ale jo, tohle nás přesně čeká. Takže už tuhle zimu jsem si řekl, hele, asi to možná zkousnu. A když bych byl v paneláku v pátém patře a to auto by bylo dole, tak to zaplatím. Jo, jo. Teďka udělám to, že teda vyběhnu v pantoflích, tady cvaknu a jdu zpátky do auta a když vím, že za 15 minut jedu, to auto se vytopí úplně jako suprově. A navíc ti to nezávislý topení ještě pomáhá, i když si ho nezapneš, zapneš rovnou auto, tak se v zimě zapíná i nezávislý topení a vytopí ti to mnohem rychleji. To je dobrý. A je to fakt to je dobrý. Jako. Jak elektromobil bych skoro řekl. No, trochu jo a fakt hrozná rychlost jako toho zahřívání. A ještě jedna super věc a to opravdu bych chtěl od vás teďka poradit, jestli někdo máte Mercedes, je tady start-stop funkce tempomatu v koloně. Tím nemyslím jako start-stop, ale to... Stop-and-go, stop-and-go, který funguje jenom někdy. A já nevím kdy. Je to tak, že tady máš prostě logo toho autíčka a to začne blikat, když je to aktivní. Jasně. A když to není aktivní, tak jenom svítí. Já jsem vypozoroval, že když si dám i v koloně tempomat na víc jak 80, tak to udělá. A když ho mám na míň, tak to neudělá. Ale nedávno jsem jel, měl jsem tam 30 a udělal to. Takže já nevím, prostě... To by mi ani jako nedávalo smysl, aby to bylo při větších rychlostech, protože bys to tohle měl používat v té koloně, když jedeš pomalu, že jo? A ne, když jedeš rychle. Na té dálnici ho prostě zastavíš a rozjedeš se. A někdy se to prostě aktivuje, někdy ne a já to prostě nechápu. Takže... Ale jinak jako to řízení funguje prostě super. Je to extrémně jako pohodlné. Sám si teďka zpomalil do té zatáčky a jako to už je velká zatáčka. Ale jako na 2019, že není to žádný jako nejnovější výstřel, jako úplně, nechci to ale, jako urážet, ale víš, že no, jako je to tak, hrozně se to posunulo a vlastně v autech z roku 2023 je to úplně na stejném levelu. Jako naprosto, jak oni mají ty svý levely autonomního řízení a tady to prostě splnilo asi docela brzo a prostě fakt to funguje jako hrozně dobře. Na té dálnici si prostě občas bouchneš do toho volantu, samozřejmě já vím, že za tady to dostanu, ale prostě tady tu zatáčku vlastně jako dlouhou to vyjede úplně bez problému. A kolik tě nechá vteřin bez řízení? Já ti ani nevím, nějakých těch 15 nebo něco, tak teďka lidi věděli, kdy jsem to pustil, teď už mi to bliká. Co dělá potom, zahodí tě nebo si tě zahodí, ne? Začne pípat. To dlouho. Zase mě upozorňuje. Teďka pípne. A já myslím, že mi přibrzdí, nebo něco takový dlouho, nejsem si jistý. Ale furt to funguje, tyjo. Teď nám jde auto, tyjo. Trošku jsem znervoznil od té zatáčky. Já bych se to tady trošku čapnul, ale chtěl se... Hele, furt to funguje. Jsem až překvapený. Takže... Takhle dlouho se já nesnáším pípání v tom autě, takže to vždycky čapnu, že jo? Takže AirPody s potlačováním hluku o mě, že je dobrná. Ne, to samozřejmě nedělá. Viděl jsem na YouTube, když jsem nějak jako googlil tohle auto, tak tam má týpek video z Prahy do Hradce. Teďka třeba z ničeho nic jako zabrzdil, nevím, co se mu nelíbilo. Na selek toho auta proti nám. Z Prahy do Hradce bez zásahu řidiče. Jo a samozřejmě to umí i předjíždět. Jo, takže dáš blinker prostě a ve finále, člověče, dělám to, když jedu jako dlouho a jedeš prostě 1000 kilometrů, jedeš po dálnici, která je relativně volná, tak si to tam prostě dám, ono mi to přejede a vždycky to tak jako jenom jistím. Mě tady ty systémy baví. Máš auto, ve kterém to nechceš, BRZ-ko, jsem úplně nadšenej, že tam není start-stop, držení v pruzích, bomba, prostě to auta chceš a to tam prostě není. A tady to naopak chci a je to tu a funguje to super. To je vlastně věc, kterou bych tady chtěl říct lidem, že kdyby náhodou jim třeba auto začalo zvláštním způsobem kravit, jo? Někde se něco rozsvítilo, nějaký čudlík přestal fungovat nebo něco takového. Mercedes má takovou věc, že tě vždycky upozorní, že máš jako slabou baterku, ale tady se to v té chvíli nedělo. Ale jelikož o tady té chybičce vím, že když máš prostě slabou baterku, dochází tam k nějakému podpětí, tak ti to začne hlásit prostě chybky, které to auto vlastně jako nemá. Tak jsem jenom vyměnil baterku a po chvíli se vlastně všechno vrátilo do normálu. Ale třeba mi přestala fungovat středová konzole, nemohl jsem to zvednout, to auto.
auto, nemohl jsem vypnout start-stop a takovýhle věci. Říkal si, ne, všechno je v řídě. A pak jsem si řekl, a počkej, baterka, vyměnil jsem a bylo to prostě všechno v pohodě. Pamatuju si správně, že to má dvě baterky? Má to dvě baterky, mělo to i starý Ečko, jedna je ještě jako v motorovém prostoru a bacha na to, někdy prostě to auto se zdá jako vybitý, v servisu vám řeknou, že baterka je v pohodě, má to ještě jednu baterku a občas o ní v servisech nevědí. Dávalo straníky radu na závěr vůbec? Možná jako možná někde hodně, hodně v minulosti, ale ty ses mě na tu radu ptal už xkrát, ale ty si naopak tu radu podle mě mockrát nedával. Dáváš ji u sebe na Instagramu, tak ti poprosím, ať to nejsou srnky, ať je to něco jiného. Právě. Já jsem chtěl i říct, že na Instagramu teďka každý měsíc dávám jako takový radičky. Dám jednu, kterou mám připravenou, protože mi přijde prostě vhodná pro tento zimní čas. A nazval jsem ji čekovací nožička. A je to, když jdeš k autu, a je namrzlo nebo něco, nebo se ti zdá, že je prostě jako trošku hnusně, tak si tak jako projedeš ten asfalt nohou, jako jak moc to klouže. Jasně. A je to vlastně, poznáš, jestli je prostě jenom mokro, nebo je nasmrkáno, anebo jestli prostě je možný, že je i někde led. A pak samozřejmě tím to nekončí, pak když se rozjedeš, a vidíš, že prostě je mokrá silnice a nikdo za tebou nejede, tak si prostě vyzkoušíš brzdu, že jo? Stejně tak si potom vyzkoušíš na dalším povrchu, hele, jsou tam listy, tyjo, to asi bude klouzat, tak si prostě tak jako trošku zkusíš to, a zjistíš, ty krávo, to klouže strašně moc, podle toho jako přizpůsobíš to, jak jedeš, že jo? Takže prostě čekovací nožička a není jenom na asfaltu v tvý botě, ale i na brzdovém pedálu a prostě vždycky si třeba některý z nich neklouže moc a některý je prostě úplně klouzanej a strašně najednou zjistíš, ty krávo, tak to bych zastavil tam u toho kostela, víš co. Jo. Takže prostě čekujte si nožičkama, obzvlášť nedávno někde ještě vyfakoval za zdrobně liny, tyhle. Dneska jsem jich použil docela dost. Tak mám dítě. To se změní. Cením tuhle radu na závěr, protože po těch 8 letech, co to děláme, je těžký přijít s něčím, co tady ještě nebylo, to tady podle mě nebylo, takže dobrá práce. Takže to bude pro dnešek vše. Já se omlouvám lidem za sníženou kvalitu moderování, ale... Ale kamera je furt stejná. No, to jsem že bych to točil? Ne. Ne, já jsem to odmoderoval, natočil, teď se stříhám, takže... Přesně tak, tohle je opravdu... Odpracoval tento díl. Ten Márův díl o Matějovém autě. Jako naprosto neuvěřitelně. Já jsem chtěl ještě na závěr říct, že kdyby vás o tomhle autě něco zajímalo, je to zrovna jedno z těch aut, ve kterém mám naježděno vlastně docela dost, tak kdybyste chtěli si to třeba pořídit, nebo tak, nedávno jsem s jedním týpkem kupoval C63, tak kdybyste třeba chtěli, můžete mi napsat. A kdybyste celkově třeba chtěli opravdu jako pomoct s nějakým tím výběrem auta, už máte vybraný něco, pojďte na naše Hero Hero, protože tam máme mnohem víc prostoru, jak se vám věnovat. A nemůžeme prostě zodpovídat všem dotazy, takže tam to s váma klidně probereme, co se týká prostě kouknutí se na inzeráty, zkontrolování toho prostě i přes třeba Car Vertical a tak dále, takže není problém, tam to můžeme jako fakt pořešit hodně. Tak, tak. Tak díky za váš čas a vidíme se zase u dalšího dílu. A zakončíme to? Pohodlně. Houpačku. Tyjo, ten zadek je super. Díky.